A jo, všichni, vítáme ve vstu dalšího. Chcete vidět funkcionářem? Nejlepší sdělka na světě. To bylo skvělý. Naše intro je úžasný a bohužel Krevce, který spáchal tohle naše nádherné intro, tady není, protože, jak vidíte, jsme se tady tak trošku nevlezli. Máme tady nový osazenstvo, samozřejmě Peťu a Romana, kteří si dneska s náma zasoutěží. A abych vám znovu uvedl pravidla, co tady vlastně budeme dělat, tak nás budou čekat různé otázky, které se pro nás připravil Krevce, s tím, že je to rozdělený na různé sekce. Krevce, až tam číhá našem mála. Kumbálu. Počkej, to je jak z Pošty pro tebe, ne? Ano, chci odstranit zeď. Pošťák Ondra nám našel Krevce. A čeká nás tedy různý sety otázek. Prvních pět bude na pravdu Aleš. Budeme přemýšlet nad tím, jestli nějaký tvrzení je tedy pravda nebo lež. Dalších pět bude na ABCD, tam budeme mít různé možnosti. A ty další otázky budou otevřená odpověď, kde my budeme muset vykřiknout, buď vy dva, pokud vykřikne jedna strana, tak pak musí vykřikávat ta druhá strana, s tím, že dneska bude téma na ty tři otázky hlášky šampionů. A na poslední otázku to bude nějaká typovačka, kde ten, kdo se trefí blíž k té otázce, tak vyhraje a můžeme sadit 1 až 3 body. Ten, kdo vyhraje, tak získá body, ten, kdo prohraje tu otázku, tak ztratí ty sazený body. Takže tohle bylo k úvodu, já tady vidím, co tady vytvořili. Že teď se to celý... Ne, to je pohodě. My jsme byli pohodě, úplně. Ve škole, co nedávali pozor a bavili se mezi sebou. Ale prošli jsme. No, tak uvidíme, jestli projdete dneska, abych řekl, že k úvodu by to bylo a my rovnou můžeme skočit na první otázku, co pro nás Mára připravil. Tak doufám, že jste si pořádně zapamatovali pravidla, který tady Tomáš vysvětloval. Každopádně, Maro. Tak, máme tady první otázku. Týká se postihu. Dříve... A než jaký můžeme vyhrát, když ano. Oni mají víc postihu než týmu. Když se asi to nejlepší, co mě kdyžil. Dobrý, skvělý. A pravěď pokračuj. Jo, dobrý, skončili jsme u postihu. A ta mají zůstane. Dříve mohli hráči získávat influence pointy za kontrolu chování jiných hráčů v tribunálu. Pravda nebo lež? Jako v tom baru, nebo? Tam se možná půjde potom, ale... IPčka za hlasování v tribunálu. No jestli dostával jsi nějakou reward za to, když hlasoval? V tribunálu. Co myslíš? Vy si zbavte mezi sebou. Jsou to přímo IPčka? Nebo? Právě to si myslím, že na tom bylo to nechutný. No. Nebo jaká, ještě jak byla ta odměna, Máro? Influence pointy. My jsme měli dát zároveň. Takže IPčka. Já bych řekl, že spíš ne. Já taky, že ne. Dáme lež. Tak odpovídejme teď. A je to pravda. Je to pravda. První 3 sezóny se hráči mohli přihlásit do tribunálu, do systému zvaného tribunál, byly jim zpřístupněny záznamy chatu a hráči rozhodovali, jestli si hráč zaslouží punish nebo ne. A dostávali si za to IPčka. Jak říkal Peťa, právě proto to bylo nechutný, já jsem na tom kdysi viděl asi 12 000 IPček za pár měsíců. Já jsem taky ještě hrál. Pokud si dobře pamatuju, opravně pokud se platu, Maro, ale tam byl trest nějaký, když si hlasoval proti systému, jako proti ostatním. Jo, přesně tak. To bylo dvousečný, ty když hlasoval vlastně jak kdyby špatně, tak tě to ještě mohlo trestat a dostával z odměnu, když hlasoval správně s většinou, takže ty se snažil najít hlas, kde je hlas většiny, což bylo jako... A to bylo super, to je škoda, že to nevrátí. Já jsem teda taky ještě hrál za tribunál, ale už to pamatuju jen tak matně. Nevím, jestli to bylo nějaký skin, nebo čistě mají pečka, ale škoda, hodně lidí by chtělo, aby to šlo zpátky, protože to byl geniální systém, aby hráči takhle se vyjádřili a ono se to ani nedalo moc abuzovat, protože většina rozhodla, jako většina to bylo spravedlivý. Se to teda vůbec nelíbilo. Vůbec se mi nelíbilo, že někdo má radost a získává odměnu z toho, že někdo jiný dostává punishment. Jako to myslím, že pro tu hráčskou komunitu a mentalitu bylo přesný opak toho, co potřebujeme. Jako. Skoro jako by soudci dneska nebrali peníze, viď? No právě. Pracujte zadarmo! Tak jo, asi jdem na další Dáme si druhou otázku. Zonia Hourglass a Rabadon's Deadcap byly dřív spojeny v jeden item. Pravda nebo lež? Byly dřív Zonia a Rabadon jeden item? Je to otázka trošku do historie. Mám dát na tebe teď?
My víme tak odpověď. Odpovídejme. Teď? Ano. Vím, jak se jmenoval dokonce. To no, řekni nám to. Nějaký Witchcap to byl. Ne, Zonia Ring. Ne. Zonia Ring. Zonia Ring a jo, sorry, na 3V3 to byl Witchcap. Vůbec. Na 3V3 to byl Vuglec Witchcap. To byl ten modrej klobouk. Jo. A právě na Samoros Riftu to byl Zonia Ring. Riot ho potom odstranil v patchi 1.0.0.108, protože to bylo hrozně OP, mít tam ten procentuální ability power a ještě k tomu zlatonku. Kdo by to byl řekl? No, bylo to trošku silnější, ale zase bylo to drahý a nedávalo to tolik AP, co deadcap teďka. Takže spíš jde o to, že to spojovalo cestu agresivity i defenzívy v jednom. Nebylo to ani tak moc broken, jako že to nedávalo smysl, že získával jak damage, tak obranu v jednom itemu. Skoro jak kdyby skoupil v dnešní době Dead Dance nebo třeba Phantom Dancer. Ale takovej nesmysl určitě Riot znova postavit nedá, takže je to blbci, ne, že? Ne. Pohodě, určitě ne. Tak, další otázka. Ve hře je spousta itemů, pojmenovaná po osobnostech. Řekněme Ginso, Athens. Je nějaký item pojmenovaný i po Čechovi? Pravda nebo lež? No. Já to vím. Takže tak to dej. Kluci na pravé straně vidí. Víme vždycky. Já si vůbec nemusíš ptát, kávě mají který. Tak, můžeme odpovídat. Ano, samozřejmě to máte správně a kdo mě řekne, který item to je? Sterax Gage. Yep. Sterax Gage po youtuberovi Starakovi, získal ho za referály. Počkej, on je to fakt pojmenovaný po něm? Já jsem myslel, že je to jenom čo? Já jsem myslel, že to jenom říká, že je to pojmenovaný po něm, že se tak jmenuje. Vidíš, tady Honza ví přesně všechno o všech hráčích, ale ani neví, že máme item ve hře. Ty víš dokonce, jakou hráči mají stolici rán? Já jsem spíš všechno perfektní. Ale že Sterak Darina farmila, nevím, 1000 referálů nebo kolik? Víc možná. Něco přes 1000 to bylo. No. Něco přes 1000 registrací referálů z začátku LoLka díky tomu dostal od Riotu item. Ale ještě si ho vybrečel si asi 3 nebo 4 roky potom, protože mu ho nechtěli dát. Já, přesně tak to bylo. Měl nějaký video, oni potom zkusili. Jsem starý! Proč si to pamatuju všechno? Tady se to odhalí všechno na tebe, no. To jsi nebral dobrý pořad. Sakra! Exposed! Tak. Ne, my 17. Otázka na gameplay. Ve hře je 19 čampionů, kteří nemají AP přepočty. Pravda nebo lež? Tak to bude mega coin flip, že jo? Počítá to nespočítáš. Počítá se do toho i Jon, kterého přidali teďka. Jon teda nemá AP přepočty, takže počítejte zbylých 18. My máme, no. Tak co, můžeme odpovídat? Je to přesně 19, jo? Přesně 19. Tak odpovídejme teď. My dáváme pleš. Šance na to, že to nebude pravda, je několikanásobně větší, než šance na to, že to bude pravda. Je to pravda. Já jsem chtěl dát to, co jsem říkal, nebo co, že je 19? Je to 19. To číslo je až moc konkrétní. Přesně to. Ale přesně to by nám krevce udělal. Jako ta otázka by měla mít alespoň 19, nebo něco takového, nebo víc než 19, méně než 19. No, to jsou ty mind games od Mary. Aatrox, Kamil, Darius, Draven, Garen, Kalista, Kane, Kindred, Kled, Olaf, Pyke, Riven, Set, Talon, Urgot, Vayne, Xayah, Yone a Zed. Nemá Vayne třeba AP přepočet na Ečku? Ne, proto je ním Lichbane Vayne přece. Neřekl z Galia. Lichbane. Ne, řekl jsem slyšel Galia. Garena. A jo, já jsem slyšel Galia. Galio nemá AP přepočet v kvědu. Právě, protože jsem tam slyšel Galia. Ale Garen dává magic damage ultimátkou, to vím. Ano. Ano, už taky. Byl to true damage. A poslední otázka na pravda lež. Humanoid je jediný český hráč, který si kdy zahrál proti Fakerovi v oficiálním zápase. Dobrý, tak asi všichni víte. To je pleš. Je to pleš. Je to pleš. Správně, ještě Nardeus. Je to pleš. Tomáš. Přesně tak, ještě Nardeus zahrál na proti MSI. Fakerovi. Na MSI 2015. Tak, pravda Aleš máme za sebou. Můžete si schovat svoje pravda Aleš samozřejmě kartičky. Samozřejmě jsme vyhráli. Přichází naše tajná wildcard. Přichází. Ano, přichází ABCD otázky. Budeme lepší. Ne, nebudete. Ne. Nikdy. Vedeme, jo, je to jasný. Jo, s nápis s Romanem vedou. Máte ještě si začátečníka, a navíc vám necháváme early game výhodu. Tak, teďka. Budeš si ojít ven někde. Tak se byste, to je špatný draft. To si uba dělala taky, já vyhrála, no. Teďka je jedna z vašich oblíbených hlášek.
který z Riot zaměstnanců vyřkl památnou větu I think I will take the 200 plus collective years of professional game design experience. Byl to Riot Lutz, Riot Vagabund, Riot Medler nebo Riot Volty? Který z nich řekl 200 years of game design experience? Víš to? Ne. Tak já ale si dám typ. Typl bych si. Já mám teda no, já typ. Si máme, no. Tak, jestli máte tipy, tak můžete odpovídat teď. Správně to má Snapy, byl to Riot Lutz. My jsme to oba dva typli, dobře, jo? Jenom chci říct, že naše kolektivní 200 let naší intuice. Twitter dost zaspamovaný a nemohl jsem si vzpomenout, ale Wukong Hater je tam jenom jeden, takže. Riot Lutz je právě designer Wukonga, Malphite, Volibera. Vagabunda všichni známe, je to náš český rajoťák. Riot Medler je designer Volibera, Zixe, Varuse, Elise a spousty dalších čempionů a Volty navrhnul Dianu, Dravena, Leonu, Maokaye, Vayne a nějaké další čempiony ještě. Volty to jsem ještě ani neslyšel, to je pro mě nový jméno. Tak druhá otázka se týká e-sportu. Pouze jediná prohraná hra za celé Worlds. Které týmy se mohou pyšnit touto vizitkou? Samsung White 2014, Samsung White 2014 a SK Telecom T1 2015, nebo SK Telecom T1 2013, nebo SK Telecom T1 2015. Který z těchto týmů prohrál na Worlds pouze jedinou hru? Tak my tak. Máme. To si komentoval. Já jsem komentoval všechno z toho, co tam je až na 2.13. Až na 2.13, že? Tak. Já myslím, že... Já my máme. Já asi taky vím, no. Jo. Abych tak. Šel... Tak, můžeme tak odpovídat teď. A ani jeden z vás to nemá správně. To je dobrý, správně. To pořád berem. 2.15? Byly to SKT 2.15. Prohráli... Počkej, nebylo 2.15 proti... No, 2.15 bylo, když tam byl XPK s... Jo, a Marine, a oni prohráli proti ROX Tigers ještě s Mujinem v džungli. Proti ROX, ne? Proti Ku Tigers byli ještě. Jo, to byly, no. Třetí hra ve finále. A Samsung White neprohrál proti Uzimu jednu hru. Samsung White museli prohrát víc než jednu hru. Samsung White asi prohráli víc než jednu hru. A jo, ale... pravděpodobně. Jo. Okay. Pouze SKT dosáhli toho, že byli téměř neporaženi na Worlds. Třetí otázka se týká gameplaye. Jaký tanec spolu tančí skiny pro Twisted Fate a Evelyn? Je to jive, cha-cha, tango nebo samba? No. Já myslím, že vytáhneme naši wild. Myslíme, že je to Čuník Kanga. Co chceš? Já vím, co tančí Twisted Fate za tanec, ale nevím, co je to za... Ano. Za tak můžeme odpovídat? C jako Cecila. Ano. Je to jako Tango Jakey. Twisted Fate, Tango Jakey. Evelyn, skinny, ty dva skinny. Jo, takhle. Ejda. Inside joke. Inside games. Duke, že jo, to taky otvírá naopak, že jo, jak vytáhl na Worlds tu. Pane moderátor, můžete pokračovat. Děkujeme, pane moderátor. Jak se jmenuje stolní hra inspirovaná League of Legends? Je to za A Minions Rush, za B Towers and Minions, za C Mechs versus Minions, nebo za D Mechs versus Towers. Vím, co to je. Víš? 100% je? 97%. No, okay. My taky v české máme. Verzi stojí asi 3000, je to desková hra, je to fakt jako hrozně propracovaný. No. Můžete odpovídat? Přesně tak, oba dva týmy to máte správně. Je to Max vs. Minions. Kooperativní hra pro 2 až 4 hráče, vydali Riot v roce 2016. O tom už jsem dlouho neslyšel. A kdy bude tohle jako stolní hra? Na straně si nikdy nekoupil teda. Promiň, pokračuj. Tak, poslední otázka na ABCD. Tahle se týká e-sportu. Jak se jmenuje bývalý komentátor LOL, který dostal od Riotu roční ban? To je ABCD? Jo. Za A Monte Cristo, za B Krepo, za C Total Biscuit, nebo za D Red Eye. Já myslel, že to je Deficio. A ten tam není. Tady z této čtyřky. Kdo z těchto lidí dostali od Riotu roční ban?
podstatě zůstává takový jenom jako tohle. Můj, mám takový gut pocit, že je to tohle. Já si myslím, že to dej to. Dej to. Já dám na tebe tak, to. Tak, Marede? Jo. Můžeme odpovídat? Tak to byl Monte Cristo? Byl to Monte Cristo. Ale jako ban na hraní dostal, nebo na co? Permu náhodou. Monte Cristo dostal ban na... kvůli freelancingu, ne? No. Ne, kvůli poachingu. On byl tenkrát... Jo, Renegades, jo. Renegades, ale Renegades. To nebyl ban, teď on nebyl ani hráč, ani trenér přece. Dostal ban na to, že se nemůže věnovat jakémukoliv týmu. Tak to není ban, ne? Je to ban. Oficiálně to Riot podal jako ban. Že dostal permu. To je jedno, furt vyhráváme, máme advent. To je terminologie, to jsem věděl, ale já myslel, že myslíš jako hráčský ban. Používejte cizí termy, ty skončí po Fiatem. Ne, ona tenkrát byla ta situace z Renegades, kdy on nějakým způsobem ten tým spoluvlastnil, potom přešel do jeho úplného vlastnictví, potom co bývalý majitel dostal taky ban od Riotu za poaching. A tam vznikla nějaká situace, že on měl mít předdomluvu s tím bývalým majitelem, že mu ten tým předá zase potom, co mu ten ban vyprší. Riot na to nějakým způsobem přišel, tak mu napařili roční ban a Monte Cristo potom řekl, že už takhle s Riotem dál spolu pracovat nebude a věnuje se teďka Overwatchi. Takhle mechtla. Já to vím, tady znám, ale jo. Podle mě to není ban, ale dobře. Ty další jména určitě známe, Krepo ten odešel od komentování ne kvůli banu, ale kvůli tomu, že odstoupil sám. Jasně. V dnešní době už by ten ban dostal teda. Diváci si to můžou vygooglit, nebudeme tady o tom mluvit. Krepo mi hrozně chybí jako caster. V Hašinšin klubu. Total Biscuit ten má item ve hře a kdo nezná Red Eye, tak si ho hodně rychle vygoogluje. Sakra. Tak, ABCD máme za námi. Teď jdeme křičet. Přijde křičení, přijdou hlášky čempionů. To je teda, kdo vykřikne dřív hlášku, jeho jméno, spelu nebo tak, jo? Přesně tak, kdo vykřikne jako první hlášku spelu. Tak ty budeš křičet. Hlášku spelu? Čempioni mají určité hlášky, že jo? To? Buď se týká já toho, když pikují, nebo toho, když jsou zabanovaní, nebo toho, když mluví normálně. A tohle jsou vybraný nějaký z nich. Snažil jsem se... Takže máme říct čempiona, který to je. Máte říct čempiona, dobře. Přesně tak. Je to anglicky nebo česky? Je to anglicky. Okay. V češtině to hraju jenom já. A já taky. Tak, hold si to už budeš muset. Vlastně. Už jsem na vestu. Si můžeš tak. Přidat. Já nejsem hacker. Ticho, ale moderátor. První. My right arm is a lot stronger than my left arm. Ano, je to Tryndamere. Mane, naspeedovaný, to. Musíš nechat ale doplnit otázku. Ne, nemusím. A budu nemusí. Pokud ví, tak ať to prostě odpálí. Roman ví. Jdeme dál. Oblivion Awaits. Šako? Kasadin. Počkat, co je tam ten nápis teda? Já vidím text, tak říkám Šako, ale... Počkat. No, tak... Jejda. Zvrtlo. Jejda. Tady. No, tak to je super, ale teď to musíš asi vynulovat obojí, kámo. Asi jo. How about magic trick bylo Šako, ale kdo z vás trefil Oblivion Awaits? Nikdo. No, Morče řekl Kasadin. Jsem řekl. Ale není to Kasadin. Takže? Čogát? Ne. Rek'Sai? Ne. Nemůžeš říct vy po sobě. Dobrý, tak řekněte něco. Jo, tak si řekněte napadá tě něco? Jo, já nevím. Ale no, padá mě ještě jedno. No. Máš něco? Nemůžeš říct, že po sobě. Možná Sion, ale don't know. Sion? Ne. Veigar? Ne. Je to Malzahar. Oh! Ale to, že to nevím, tohle. Hova do zvojdu. Já jsem ho teď hrál 3 dny zpátky. Fakt? No. Tak neřík, že je to Malzahar. A já jsem si říkal, že jsem to teď nedávno někde slyšel a říkám, tyjo, to je divný. Je to Malzahar. Ta otázka předtím měla být na Šaka, akorát jsem se teda vyskliknul. Dobrý, tak Šaka vynuluj a toho Oblivion Awaits dej. Jo. Taky nic. Čtvrtý. I didn't even know boys existed. Now Zoe. I want one to hold my hands, look in my eyes. Zoe. A cute one. Jo, je to Zoe. To ví jenom ti za svým klubu. A poslední. Only you can hear me, summoner. Sona. What masterpiece shall we play today? Snažil jsem se, aby to bylo jednoduchý. S napis Romanem si získali celkem zajímavý gold lead. A jdeme na bonusovou otázku.
Shit. Můžete to je taková ta otázka, která úplně smaže celý dosavadní průběh. Jo, takhle to vypadá. Jo. Jo. Ale už je to jenom 1-3 body, předtím to bylo 1-5. A ten, co prohraje, tak ztrácí a ten, co vyhraje, tak dostává. Takže přesně tak. Je tam i ztrát. Kdo bude blíž, no, to jasný, no. Tak ty body získává. Napište počet. Když nevsadíme nic, musíte, tak nemůžeme prohrát. Musíš sázet. Musíš sadit minimálně 1 bod. Ne, když by oni vsadili 3, a ne. Počkej, ne. No, je to jedno, my musíme vsadit 3, aby 3. Jeden, takže vy budete na 8 a my na 9, když vyhrajeme. No, tak tam dejte 3. Takže, takže tam musíme dát 2, v tom případě. Tak. To je jedno, prosím, my když vyhrajeme. Tak takže je úplně jedno, co tam napíšeme. Je tam naprosto jedno, co tam napíšete, jestli 15. Je to otázka. Kurva, no, teda pardon, sakra. 1-3. Sakra. Safer, Lotte, Himmel, Hergot, Krucaj. To jsi to řek? Kdyby jsme nahráli o jeden bod navíc, tak jsme v pohodě. Teďka jsme v presu. Marče s Kangim jdou do rizika, 3 body. Snapy s Romanem teda ten 1 bod, takže otázka rozhodne. Dáváme Kanga a Hočuníka. Musíte to napsat, musíte napsat odpověď, jo? Musíte tu odpověď napsat, ať ti nekřišíme, jak dobře blíž. A je to na čas, nebo? Ne, nechávám chvilku času. Jaké je největší ability power, kterého lze ve hře dosáhnout? S tím, že nepočítáme Veigara, Thrashe ani Runu Gathering Storm, takže nekonečno to není. A jaký je největší ability power, kterého lze ve hře dosáhnout bez těchhle věcí? Můžeš psát tím. Na co to vidíš? Šrotujem. Rabadon. Cože? Rabadon. Co Rabadon? Rabadon, kolik dává procent 40? No, to nespočítáš, myslím, že to spočítáš. Jo, využiju tady toho. Aha. Rabadon dává 30. 30? A. To bude něco okay. Kolem... To jako mě se to moc počítat nechce, no. Ale já bych se jako ně typu. Ale to chceš počítat, tak... Ale nebo moc. To můžeme jako něco zkusit. No. Tak já to nechci... To je, no, to je kolik, no. Mám se 20, no. A... Co? Vteřinku, jo. Já si dělám matematický. Předpokládám, že no, Gathering Storm je taky ze hry, že jo? Protože ta skill jo, taky, jo, říkal jo. To. Gathering Storm je ze hry. Tohle, plus 30, krát 3. To. Okay. 6 krát. Nerozumím teďka tomu, co píšeš, ale určitě to je super. Určitě kreslí prasátko Romana pro změnu. Těžká matematika. Jak se to dělá? Já jsem to už dlouho nedělal. Jak se násobí pod sebou s desetinou čárkou? To je docela jedno, když vezmeš tohle, tak kdybychom měli vzít prostě co takovýho. Je to... Jo, tak seš plus minus. Protože to z té se nedostaneme. No. Takže tohle ne, jenom jo. To je 72, ale... No šekaj. Krát 3. Bude to víc. Já mám posledních 30 sekund. Jo, takže je to tady, no. Toto plus toto podle. Takže... Jenom? Ale můžeme počítat i tady další věci. Jaký? S tímhle základem pracujeme. Plus něco navíc. Co je? K tomu, no tak, komentátore. K tomu, aby toho jo, ten čempion dosáhnul. Počítaj se runy, nebo ne? Počítaj se runy a pomáhají mu v tom dva čempioni. No. Cože, ještě jednou, co je out? Jo. Out je Veigar, Thrash a Gathering Storm. To je? Tohle je tolik, anebo tolik? Tam má. To je jedno. Není to jedno? Toto. My jakoby, hey, oni řekl, to taky neřeknou prostě. Přesně. Jo, stejně, no tak vememe. Tohle je... Tohle plus tohle třeba. Bych typnul tohle. Čo, tady, počkej, tohle je... Tak. Asi jo. My asi máme typ. Poprosím vás, napište svoje odpovědi. Já tak něco. Já bych řekl, že víc. Jo, tak napiš víc, tak vyproměrujeme to. To jo, to vypadá jak nějaký tady matematický hypervýpočet. To je moc, ne. Je to moc? Dáme já bych řekl, že ne. Dáme průměr. Tak. Něco to nějak to vyproměruj. Tak. Na druhou takhle? Stranu. Jo. Vyproměruj tady to na druhou stranu. Tak jo? Chceš průměrovat jednu hodnotu? Jsme ready, tak no. Jo. Tak, prostě hlavně rychle, Elon Musk potřebuje, abyste se vrátili do SpaceX. Tak prosím, ukažte a svoje odpovědi. A co Jeff Bezos, ten nás taky nepotřebuje. Ukažme odpovědi. 1800, 1100. Tak. To jsme se docela rozešli. Je to víc než 1100. Je to víc než 1500. Tak jsme vyhráli. Easy!
Je to dokonce víc než 2000. To jsem myslel, protože Yumi dává hrozně moc procent. Je to 2173 AP a je to na Viktorovi. Viktor. Ale 1100 máš v podstatě jenom z itemů. A to je v Urfu, ne, ale? Ne. On dostává za levely AP. Jo, 1000 AP máš jenom, a itemy. Tak máš draky, fokus. Draky, Yumi. Fokus, Viktor, že jo? Tak. Je to za Viktora, má samozřejmě ten svůj item. Runy má Conqueror, který dává taky Ability Power, Absolute Focus a dva runshardy na APčko a Adaptive Force. Itemy má ten svůj item Rabadon's Death Crown od Orna. To nám taky uteklo. No. Rabadon's Death Cap, který má druhý Spellbinder, Magi nastakovaný, Seraph Embrace, Elixir of Sorcery, má na sobě Yumi a má Hand of Baron. V ten moment má 2173 AP. To je milé. To chci vidět v lize někdy. To je váš vanda docela. No, to má velká švanda, ten laser, který ti rozřízne Nexus. Ta díra v zemi. Na jeden hit 5000 HP Orn dole. Tak, k Snapy s Romanem si připisují teda jeden bod. Morče Skangim 3 body ztrácí. Poprosím nám produkci ještě. Vypadá jak docela jako 100. No, lepší komentátoři vyhráli, no. 3 body třeba, jako já nevím. Je to jedno, že jo? Ale by ten trip byl ještě větší, víš, na tom endgame screenu. Takom shoutcaster dev. No. Já se za něj omlouvám, jakoby... Jsme zbabilci! Ano. Tak, jo. Kluci, budete muset ještě trošku posmurfit. Hold vás veteráni roznesli na kopitech. Jo. Jsme potrénovali dostatečně. Tak jo. Tak to by bylo všechno z našeho hitpointionáře. Doufám, že jste si užili tady tenhle díl, kdy my jsme trošku rozšířili naše řady. Určitě se taky koukněte na naše další díly, který visí u nás na YouTube, a určitě nám pište do komentářů, jak jste si to užili, co byste případně chtěli zlepšit a celkově váš názor takhle na naši skromnou show. Díky moc a vidíme se u dalšího videjka. Tady ještě máte našeho superprofesionálního. Tak jo, díky moc a mějte se, vidíme se příště.